Das wäre sogar nach der Nummer liegen. Centre. Aj, poslední vedle. Máš to za trestní kolo a zhruba 10 DMSek. Náš generální partner Generali Česká pojišťovna tuto sezónu posílá za každý sestřelný terč 500 korun na nadaci Leontýnka, která pomáhá zrakově postiženým dětem. My jsme pro Leontýnku vystřílali už 750 000 a pomoc můžete i vy, stačí poslat DMSku.